se Terezie Kašparová. Její půl roku, takže já si myslím, že za půl roku už by mohla klidně běhat tady a hrát s náma. S babičkou by mohla hrát. Babičko, vy dneska nehrajete, ale kdy vy zase hrajete? Já dneska nehraju, ale budu hrát 21. prosince v Dívčí válce. Teďka budu dělat nápovědu ve hře Bez roucha. A tak třeba si ještě někde zahraju něčem jiným. Hlavně bude to další herecký opravdu. To je jasný, teď jsem říkala, že to, že budeme taky na seminář na Lutkárnu a do divadla, že budeme chodit, tak jsem zvědavá, jestli mi budou půjčovat. A půjčujou? Ne, teďka jde o to, jestli bude půjčovaná. No zatím mi půjčujou rádi, no. Zítra jim mám zase nastavit. Herečka je velmi, velmi, jak bych řekl, růžová. Už to samo o sobě, že je růžová. Výrazná, je velmi přijatelná pro každou veseloherní, nakonec to můžeme říct veseloherní, ano. Roli samozřejmě, protože v tomhletom věku a v této barvě musí opravdu uspět u každého diváka. Pane Mach, vidíme, že tady máte i herečky už většího vzrůstu, už zkušenější. Takže no, jak... Většího vzrůstu, no, nevím, jestli zkušenější. Jak je ten ansábl velký? Asi takhle, no možná... No, jak se to vezme z které strany? Pokud jde o počet lidí, já řeknu 20 plus minus autobus, jak se říká. A různě se jako by teda lehce nafouknem, přifouknem, někdy odfouknem. Ne, je to jako mezi každou jinou vlastně lidskou činností, kde je nějaké společenství lidí, který se různě jaksi upravuje podle dalších životních příběhů, rodinných, pracovních a tak dále. A co nám dneska zahrajete? No. Správná otázka, ano. Vracím se k tématu, co se týče veselohry Amant. Amant je to skvělá, můžeme říct skvělá hra, situační komedie, autor Pavel Němec, současný autor těchto vlastně situačních komedií. Myslíme si, že je ta hra natolik šikovná i pro dnešní vlastně diváckou obec, protože připomíná spoustu běžných životních mini příběhů, co se odehrává v běžných rodinách, vztazích muž, žena, matka, dcera, skoro tchán, skoro otec a tak dále. Je to tam skutečně i popleteno, a já to nechci všechno jako říct, tak to vám neřeknu, čím je to popleteno. Dámy a pánové, prosíme, abyste vypnuli své mobilní telefony a zvukovou signalizaci digitálních hodinek. Přejeme vám příjemný večer. Tato! Vyřiď to! A tvrdí jen mi? Tvrdí jen mi, paní? Tvrdí jen mi, paní? Slečna se. Přelejzal plot. A tvrdil mi, že přes ten plot jste ho poslala vy. No ale tak to měl pravdu, protože přes ten plot jsem ho poslala já. Dobrně, ale to tvrdí všichni. Jenom, že na mě si nepřijde, víte paní? Slečna. Pochopitelně. Oni si všichni myslej, že když se vypráví o policajtech ty fóry, že jsme všichni úplní blbci. Jenže to je úplně jinak, paní. Slečna. Pochopitelně. Každý, kdo dnes nastupuje k policii, a to již městské, musí absolvovat náročné fyzické a psychiatrické testy, víte paní? Slečna, a já předpokládám, že byste obojí zvládli na výtečnou, že? Pochopitelně. 150 kliků na jeden zás. Neuvěřitelné, opravdu. Tak já taky půjdu. Oh, nikam. Budeme sepisovat protokol. Jenže ty se mi dala chemii, já potřebuju fyziku. Fyzičku? To jsem zvládl na plný počet bodů. Opravdu? Vy mi nedržíte. To já můžu předvést. Fyzičku. Nebylo to nic lehkého.
150 piků. Jedna! Jsem chytil dalšího podesté. Rozebíral vám plot. Ten jsem zpravoval. Ale to je pravda, toho palera znám. No, ale to tvrdím všichni. Ale na mě si nepřijdou, paní. Slečna. Pochopitelně. A to máte pořád s tou slečnou. Nejsem vdana, rozumíte? Tím pádem nejsem paní, ale jsem slečna. Ale to stát do těch vašich zkoušek neměli to. Zase. Tohle na to má klíče. Tak, Nazárek! Teta Emilko! Teď já zapomněla, že přijede na můj svátek. Tak, teta Nazárek! Tak, stájíčko! Tadyhle máš dort, tadyhle máš parfém a tadyhle máš... Děkuji. Tak všechno nejlepší k svátku, Stáničko. Tak, povídejte, co se u vás je. Před chvílí odsaď pádil invalida, cestou si strával z hlavy oblazy. Policista. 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 No, tak, kde měl uniformu? Srazil ho cyklista. Káčo, kdy jsi podpůl názvomně? Tak je tohle možný. Za celý rok máme dvě návštěvy. O, zrovna, dneska se s nima vzdrží. Přišel jsem se omluvit, paní. Slyšte, to zranění se vám zahrnulo nějak rychle, ne? Jaké zranění? No, co přece se chvíli něco stalo? Ale ne, nestalo. Ale mohlo se stát. A velitel mi nařídil, abych se šel okamžitě omluvit. Ale to už jste říkal. Paní Stáňo, dovolte mi, abych vás požádal o ruku slečny Kateřiny.